Takže čau u nového videa. Už mám 5006 pohárku konečně a otvírám tenhle megabox. Můj první asi, nebo já asi nevím, třetí myslím. No to je jedno. 24. Na spajka. Bola. Koupě. Prosím. Škoda. No, tady dostali jsme tohle. Říkala jsem si, že bude nový brawler, ale ne. Nové brawlery nemám, žádné nové. Tak to je všechno. Čau.